Posloucháte podcast Business Nářez, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. Naším dnešním hostem je Martin Eckert. Já tě zdravím, Martine, ahoj. Ahoj, dámy. Ahoj, Martine. Ahoj, Jusko. Já tě rovnou představím s tím, že Martin je výkonný ředitel portálu Nejřemeslníci, který už 14 let zprostředkovává kvalitní řemeslnou práci koncovým zákazníkům. Martin od roku 2019 vede tým, který spravuje veškeré digitální aktivity firmy Sengoben, jehož jsou součástí Nejřemeslníci. A zároveň Nejřemeslníci, což je báječné slovo, na říkání tady do úvodu, jsou největším portálem na stavebnictví České republice. Odbaví na 60 tisíc poptávek ročně a evidují na 400 tisíc koncových zákazníků. No a Martin je takový evangelista digitálu pro offlineový biznis, jakým je výroba stavebních materiálů. To jsi to krásně vymyslel, to slovo evangelista, že jo? Dobrý veď. To super, to budu používat. To jsem ráda, že jsi spokojený. <laughs> a, Martina, my jsme tam zmínili dvě různé firmy. Nejřemeslníky a Sengober. Pojďme mm -hmm. říct, co vůbec tyhle ty názvy zahrnují do toho je. Jo, uh, tak služba nejřemeslníci, když budeme mít opravdu 15. letý výročí, my došli, že na to vůbec nejsme připravení. Uh, tak letos? Letos. Tak zprostředkovává řemeslnou práci mezi koncovým zákazníkem a řemeslnou firmou. A funguje to vlastně na a, bázi marketplaceu, kde my jsme jenom jako zprostředkovatel čistý, nejsme garant a, a snažíme se vlastně díky autentickým referencím a, těch realizačních firm ukazovat, jaká je kvalita práce na českém trhu a dávat zákazníkům a, ty nejlepší firmy. A v rámci tohoto projektu, který běžel nezávisle, vznikl to jako startup v roce 2008, tak jsme měli několik investičních koleček a to poslední, nejúspěšnější a za který jsem do dneška vděčný, tak bylo právě ze skupinou Sengoben, což tady nevím, jestli to koncovým zákazníkům něco úplně jako řekne, ale je to obrovský jeden z největších výrobců stavebních materiálů na světě. A v České republice se více znají ty jednotlivé brandy, jako je Regips, Weber, izover, který vlastně vyrábějí většinu stavebního materiálu, jako jsou izolace, fasády nebo sádrokartony. A tyhle ty dva světy se vlastně najednou v roce 2018 spojily. Takže čistý pankářský tým digitálního marketingu a, a, a k tomu jako čistý offlineový dinosaurus se najednou podal ruce. Takže v tomto v tom to bylo docela veselý. No. no. a jak ty si tenhle ten přechod vlastně vnímal ty sám? Tak já jsem si ho vymyslel, takže uh, jsem se musel vnímat jako dobře a pozitivně. A uh, upřímně řečeno, mě to uh, tím, že uh, původní investor, což bylo KKCG, tak úplně změnil investiční strategii a najednou jako do toho portfolia jsme se jim vůbec nehodili. A, a my jsme jako nic jako nestáli, a zároveň jsme jako nic moc extra generovali, jak jsme tam jako vyseli na, na, na chvostu zájmu. A uh, hledal se pro nás to investor a to, způsobem se vybíral ty. Um, jakoby okruhy těch investorů potenciálních se mi vlastně úplně nelíbilo, že to primárně měly být jako onlineoví hráči. A já jsem tam větší potenciál právě viděl u toho výrobce stavebních materiálů. A tím, že jsme se Sengobenem spolupracovali na nějakých dílčích kampaních, tak vlastně fakt to byla obrovská ale obrovská uh, náhoda, že ve chvíli, kdy jsem zrovna řešil uh, s jejich marketingovým šéfem uh, jednu dílčí kampaň, tak jsem vlastně nenápadně roval, že jsme jako k mání. A oni <laughs> zrovna v tu chvíli on vymýšlel projekt, který měl by úplně stejný, akorát, mm. že by to stavilo na zelený louk. Takže se to tak opravdu potkalo a zase se ukázalo, že prostě v tom biznise uh, to štěstí je náhoda a, a na prostě hrajou obrovskou roli. Mm. No a co se vám tam podařilo vlastně zlepšit nebo změnit? Tak já bych řekl, že tam tam bylo nejzásadnější to vůbec uh, vysvětlit se online, jako vysvětlit, vysvětlit jeho potenciál, jeho růst, jeho vlastně uh, nutnost řešení tohoto tématu, přem jsem nastoupil ve 2018 ve chvíli, kdy uh, Sengoben byl vyprodaný, všechno bylo růžový, prostě obchodní vztahy perfektní a vlastně generál uh, to Tomáš Rosák, úplně úžasný, úžasných chlap mimochodem, tak ten vlastně si musel vybojovat to, že si takovýhle jako partičku divných týpků bere do firmy a vybojoval se to docela jako statečně. A už když mi bral, tak vlastně říkal, ale jako já tomu úplně nerozumím, ale prostě já vím, že do pěti let prostě s vám potřebuji vybudovat to, na čem to bude stát jako další, v dalším období. Neskutečně, jak to měl načasovaný a, a, to jako ani nevěděl, že přijde COVID, tak to všechno bude akcelerovat. Ale opravdu pro mě bylo nejzásadnější to vlastně vysvětlovat jednotlivým členům toho nejvyššího vedení, proč tam vlastně jsme a co to všechno umí ten online, protože pro spoustu z nich to bylo jako nepředstavitelné. A tak začalo takový jako naše namlouvání s tím, že uh, jim vlastně uděláme nějaké audity na to, jak to dělají vlastně v jednotlivých divizích, jestli ty externí agentury opravdu uh, dostávají zaplaceno za to, co uh, mají dostávat. No a pak jsme s to rovnou vzali. No. Takže ty děláte marketing pro Čechy? Ano, teď vlastně děláme pro uh, všechny divize v České republice už kompletní zprávu uh, webových stránek a digitálního marketingu. A teď vlastně od předmělého roku už máme tolik dat a tolik vlastně use caseů, že jsme si jako řekli, že když už teda máme našeho generála, který je pro celou východní Evropu, pro 14 zemí, hmm. který řeší de facto úplně to samé, máme hmm. ty samé produkty, tak nedává smysl, aby se to tam jako stavilo aby se nezávisle na sobě. A začali jsme spravovat ty, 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 ty regiony. Takže 14 zemí teďkon máme letošku, budeme nasazovat, pokud se nepletu, asi 8 nových webů a, a máme spoustu zábavy. Hmm. Ale nejřemeslníci nejřemesl, patří pod saint -Gobain, což je francouzská firma. Ano. A jak ty francouzi vyslovují slovo nejřemeslníci? <laughs> Oni říkají n platform, a, a, ale je to vždycky jako hrozně se tomu smějou a, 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 myslím, že to je jako chrochtavý zvuk, který u toho dá nejřemeslníci nebo něco takového, ale vlastně už se o tom moc lidí nepokouší. Jo. Mm -hmm. Ale akorát je to vždycky jako hrozně zábavný, jak jako na těch prezentacích, kde ty lidi nás ještě neznají, tak a když se tam zapomene jako vyjmout teda toto naše, to naše slovo, lidi jako, mžourají, a vůbec jako a netušit, O co jde? No a pak vždycky, když ještě vidí, jako v jakých kancelářích pracujeme a, a, a co děláme a tak, tak uh, už jako hodně čumějí No, potom. No a jak moc je vlastně, když se budeme bavit o mm. online marketingu v době, kdy se na trhu děje to, co se děje, a vlastně mm. skoro se mi chce říct, nic není, mm. <laughs> tak jak moc je v kurzu online marketingu? To je právě strašně zajímavá otázka, hodně jako dobrá otázka, protože my jsme vlastně jako převzali ty, tu zprávu těch jednotlivých webů a teď jsme zjistili, že nejsou nastaveny jako jednotlivé metriky, nebo když jsou nastaveny metriky, které ty jednotlivé weby sledují, tak ale uh, nejsou nastaveny tak správně, aby se dali porovnávat třeba výkonnosti jednotlivých kampaní mezi divizema. Obrovský prostě rozdíly mezi efektivitou jednotlivých webů, efektivitou jednotlivých kampaní a podobně. Takže my jsme tam jako opravdu dostali tu obrovskou pyplačku a všechno jsme nastavili správně, jak v rámci zprávy kampaní, tak i analytiky. Jsme měli prostě takovou jadernou elektrárnu, ale bylo vyprodáno. Říkal, tak, dobře. tak jsme začali sledovat vlastně, jakýma cestama můžeme i přes metriky eh, dodávat eh, nějaký výkon tomu investorovi. Mm -hmm. A vlastně se nám ukázalo, že nejdůležitější pro nás je eh, vychovat vlastně informovaného zákazníka. A v tu chvíli, i když nám co prodávat, tak já vím, že informuju eh, o nových technologiích člověka, který to nakoupí třeba za rok, za půl roku. Mm -hmm. Ale vlastně se ho vychovám, protože mm -hmm. největší problém, co vnímám já, jsem je to, že oni dávají obrovský, ale obrovský peníze do inovací ať už uh, kvůli ekologii, tak hlavně kvůli životnímu komfortu. A jsou to strašné vychytávky, jako tím, že jsem jako technický antitalent, tak prostě pro mě to je vlastně neuvěřitelné, co už ty technologie umějí. A, ale nikdo o tom neví, mm. protože koncáku je to jedno, ten vlastně jako řeší tu svoji zakázku jako tři, týdny před a maximálně týden potom, co ji dokončí. A ty realizačky v České republice, tím, že tady nemáme uh, jako nastavený proces jako životního vzdělávání nebo celoživotního vzdělávání, tak uh, vlastně si udělají ten učňák, tam jim ukážu, jak pracovat se sádrošem, tak to mrzkají tím samým sádrošem, tou samou deskou, tak nejdu jdou do důchodu. A to je vlastně ten prostor pro nás, mm. ukazovat, že mm, ten zákazník už má za velmi podobné peníze lepší životní komfort a zároveň ta smyslová firma uh, si může vydělat mnohem víc peněz, protože ty technologie umožňují jako rychlejší postupy stavební a zároveň uh, je schopný potom jako kombinovat ty materiály tak, aby se mu třeba snížila uh, snížily reklamace na, na ty zakázky a podobně. A na všechno jsou case, je tam spousta dat k tomu, a, ale jenom jen to potřebujete nějak jako na Takže formou obsahu? – Jenom obsahu. To byla vlastně moje musím říct, že tohle to byla moje, to bylo jedno z mých nejlepších rozhodnutí, že jsem se nechal ukecat do budování vlastního kontentu. To bylo hmm. jako opravdu velmi dobré rozhodnutí, ještě jednou Tomáši, uh, <laughs> protože to fakt jako se ukázalo jako nejlepší cesta na dlouhodobou udržitelnost. Vlastně, uh, co tam jako cítím v, obecně v té problematice, je totiž to, že jakákoliv neadresná reklama u tohle produktu nefunguje. Uhum. Prostě vyjedete kolem billboardu, vidíte billboard, vidíte fasádu, vidíte prostě reklamu v televizi, ale je to třeba rok předtím, než něco děláte, nebo pět let po. Je to vlastně úplně mimo jako ten čas, který, který potřebujete. Ten online je v tom geniální a samozřejmě ty metody toho digitálního marketingu a to, že jakmile už máme vaši IP adresu a nemážete cookies, tak prostě vás servírujeme jako dokud si něco nekoupíte. Že? Ale jakoby to, co se mi hrozně líbí na myšlení mého týmu marketingového, prostě to je především to, že nejdeme brand, netlačíme tu značku jako takovou. A vůbec nám o to nejde. <hým> nám jde opravdu jenom o tu technologii. Takže i ty naše sdělení nejsou jako, že všude máme oblepený banery s nějakou jako značkou, ale je to o tom, že říkáme, hele, rekonstruuješ, to je fajn a víš, že ti stačí uh, nevím, 5% navíc, a budeš to mít krásně izolovaný proti hluku a nebudou tě sousedi štvát prostě další 20 let a toho člověka to zaujme a my tam jako prezentujeme úplně otevřeně jako, jako konkurenci, protože pro nás to není problém, jako pro nás nejřemeslínky to není problém, uh, my chceme být co nejvíc autentický, transparentní na našich informacích a ten zákazník si stejně většinou vybere nás, protože fakt jsme jako, jako trhu nejdál. Tak mm -hmm. Taková hezká práce v tomhle stům. Je to Promiň. Vlastně, to... Promiň, je to vlastně teď, jak to říkáš, tak přemýšlím, jak moc se vám daří na jednu stranu jako edukovat toho koncáka, mm -hmm. který v okamžiku, kdy teda to řeší, tak si asi třeba něco o tom načte. A současně mi běželo hlavou právě ten dodavatel, mm -hmm. kde já si pamatuju svého času takové ty jednodenní, dvoudenní výjezdy pojďte mi vás naškolíme na nové technologie a tak dál, což s tím online asi úplně tak jako sexy veselá akce s grilovaným salátkem nebude. Nebude, ale my vlastně na tu grilovaný salátku seženeme ty lidi v onlineu. Mm -hmm. Takže vlastně ta kombinace v tomhle s tom je, to se ukázalo ještě předtím, než nás koupili a to bylo vlastně to, čím jsme vyvolali zájem, že se vlastně řeší, každá divize má nějaký certifikace, přes, jako není to o salátku, teda, ale to opravdu, že tam uh, to lidi přijedou, vyzkouší si mm -hmm. pracovat s tím materiálem a dostanou na to na vlastně papír o tom, že, že s tím můžou opravdu pracovat na nejvyšší úrovni. No ale vlastně se jim nedařilo naplňovat ty kapacity, přestože to byly mm -hmm. strašně zajímavé tréninky. A, a my jsme vlastně oslovili naší bázi a měli jsme to vlastně obratem jako plno. A takhle pracujeme dál. A myslím si, že ta cesta. Obecně toho školení a vzdělávání a to, že ty firmy jsou napojené na, na výrobce stavebních materiálů. Je, je vlastně to, co já osobně považuji jako uh, něco, co nahradí učňovský systém v České uh -huh. publice časem. Uh -huh. Protože ten je vlastně mrtvý de facto. A můžeme se tady hrát každý rok na to, že je máme o 2% učňů víc, to je strašně skvělý, ale nám tady chybí 400 tisíc lidí. Prostě to neuvěřitelné číslo. Uh -huh. A myslím si, že uh, všechny namalovací uh, snahy velkých firm vůči státu, Protože všechny firmy ty lidi potřebují a budou moc rádi, pokud budou moc zastát financovat to vzdělávání a pomáhat tomu, tak ten stát je tak jako zkostnatělej, že vůbec není schopný tomu jít naproti a naopak háže těmhle s těm iniciativám klacky pod nohy. Takže myslím si, že ty firmy si udělají to, jakoby ty školy samy a, a, a tím, že ta, ta, ta pracovní mobilita bude u těch lidí muset být mnohem větší v následujících letech, tak si myslím, že to, to nahradí tenhle. Stan. A máš pocit, že roste vlastně náročnost toho koncáka? Že chce víc od těch, firm? Mm, nejsem si tím úplně jistý. Protože uh, se to strašně liší. Já už jsem jako hodně hluboko v datech, jak se to mění uh, v konjunktuře a krizi. Mm -hmm. Nebo stagnaci. A, a nemůžu říct, že bychom měli nějakého jednotního zákazníka, který jako chce kvalitu třeba. Zákazník chce všechno. Chce kvalitu, rychlost prostě a nízkou cenu. A nízkou cenu. Jasně. Tenhle triangle prostě jim nevysvětlíme, že jako nefunguje. Nefunguje. A ve stavbnictví nefunguje vůbec. A, a že vždycky si musí vybrat a z něčeho slavit. A z čeho vlastně slavují vždycky a velmi podobně, jak se vyvíjí ekonomi, ekonomika v tu dobu, je cena. Mm -hmm. Ta flexibilita, nebo ta senzitivita na tu cenu je obrovská. A teď, teď nebyla. V CoinMu nebyla. Přes COVID nebyla vůbec. To lidi se děli na penězích a chtěli fakt čistě kvalitu. Bylo to jako super v tomhle. S tom. I technologie. Mm -hmm. A teď vlastně to, co se na tom trhu děje, protože ten propad je, je znatelný, prostě ten, ten, ten trh se zásadně mění, tak změní to spotřebitelské chování a zase je menší tlak jako na kvalitu, větší tlak na cenu a větší tlak na dílčí práce. Že to se už ty lidi nechtějí ten balíček, protože chtějí mm -hmm. ušetřit a něco si dělat sami po víkendech. Mm -hmm. Takže. To bude spousta, spousta pěkných realizací, bych řekl. Ale no. pojďme zůstat u toho trhu, který Aha. teď se opravdu mění, nebo za poslední dva Aha. roky se změnilo úplně všechno. Jaký byl ten vývoj a co se děje teď? Bylo to hrozně zajímavé sledovat z naší, z naší pozice toho retailu, protože ta naše matka, že jo, Sengoban je opravdu primárně B2B. My nemáme vlastní distribuci, takže máme distributory, s nimi máme skvělé vztahy, přesto jako jedeme na náš primární obchod. A pak máme velké zakázky, prostě obrovské zakázky, které mají obrovskou setrvačnost. Ten, ten long tail je prostě obrovský, dlouhý. A my v tom retailu jsme takový jako pro lakmusový papírek, že nenu vidíme, co tam děje. Že? A ono to začalo padat už vlastně v září 2021, protože předtím ten boom, který nastal kvůli covidu, byl extrémní, to nikdo nečekal, to bylo prostě jako totálně šílený protože ty lidi seděli doma a viděli, jak to mají hnusný, že jo, a chtěli to opravovat. Tak si dávali ty poptávky a ty, a ty firmy, ty řemeslníci, ty vůbec neviděli, jak na to reagovat. takže Takže místo toho, aby to odkládali, tak dávali absurdní ceny, protože si mysleli, že z těch zákazníků zbaví a oni to brali. Že jo. Takže ty byly úplně jako, uh, ty jsou jako do týka, podle mě z toho nespějí. No a ale díky tomu z tomu boomu, tak ten pokles té poptávky vlastně taky nebyl vidět. Protože ty firmy to necítily, že jo? Ty firmy furt dělali, v září 21 dělali furt zakázky prostě z roku 20, že jo? A ale my jsme sledovali tu organickou poptávku, jak nám jako klesá postupně a pak přišel vlastně Saigon konce roku 2021 a celý rok 2022 a to byly prostě jedna rána za ranou, že jo? Ať už to byla válka na Ukrajině, prostě obrovský boom uh, ceny ener energií, prostě hypoteč, hypoteční sazby, konečná. A tenhle ten jako koktejl, který se tam vyrobil na toho spotřebitele byl vlastně doražený ještě uh, tou inflací jako hmm. ve stavebnictví hmm. jako takovým kdy najednou rozdělané projekty nebyly schopný dostavět, protože ty ceny materiálů lítly skokově. Mm -hmm. A doteďka prostě, že jo, spekulativní, v kolika případech to byl jako reálný dopad toho rozpadu trhu, protože to se skutečně stalo a nebylo prostě komodity k výrobě, a kde to prostě bylo jako na jenom navýšení marže, a, ale zákazník v tom byl jako ponechaný sám. A v tu chvíli stál před rozhodnutím, že máte schválený projekt a, máte předchválenou hypotéku a jestli jít stavět nebo ne. Mm. Myslím si, že každý rozumný člověk, který jako opravdu nemusel spát pod mostem, tak si to rozmyslel. Hmm. A doteďka, doteďka to vlastně sledujeme, kdy ty propady v těch velkých zakázkách, jako jsou stavby rodinných domů, rekonstrukce bytů a tak podobně, tak uh, vlastně klesly meziročně jako v rozmezí 25 a 30 Klesá to furt. A myslím, že to bude pokračovat. A, a zároveň ten dopad už se přenáší i na ty menší zakázky, protože hypotéky klesly o 80% v objemu prostě v, za, posled, za ten minulý rok, ale nemluví se tolik o spotřebitelských úvěrech, který kopírují tou svojí sazbou hypoteční Měsíc. úběry, ale většinou to bylo nějaký 2%, 2% body, nebo nejsem si úplně jistý, kolik to bylo, a teď to vlastně bylo ještě na dvojnásobek. Takže najednou si rozmyslíte, jestli chcete kuchyň, prostě Mh. se ta kuchyně fakt tak vošklivá, že ji musíte udělat a platíte prostě Mh. obůra měsíčně víc za tý splácet spotřebitelského úvěru, než byste byli zvyklí. A ty lidi jsou jako přemýšlivější v tomhle. Ston. A zároveň už ten dopad uh, je vidět i v tom, že nesedí na penězích. Jak vylítla inflace, tak vlastně ty lidi začaly skupovat nemovitosti jak šílený, ale vlastně teď už jako se to vyklidnilo yeah. a dostává se do, do nějakého normálního režimu. A já jsem za to jako, do jistý míry rád, ne za svého investora, teda, ale uh, z pozice opravdu kvality řemeslní práce, protože um, ten přetlak té poptávky vedl k obrovskému jako, snížení kvality mm -hmm. práce na trhu. A, a, opravdu tady ka jako každý, kdo unesl lopatu, tak najednou byl stavební firma a prostě rejžoval obrovský hodinový sazby za jakoukoliv práci, což bylo špatně. Hmm. Znamená to teď, že třeba už je větší kapacita stavebních firm, že už tam třeba k vám doputuje i vlastně nabídka, nejenom poptávka? Tady máme právě takový krásný poměr nabídek vůči poptávkám, jako už, už jsme necelý dve, dvě, nabídky na poptávku, teď ho máme v průměru, což je krásný. Um, skutečně to tak je, ty firmy mají volnější ruce, ale ne teď. I u těch stavebních firm, pokud jsou dobrý, tak funguje ta, ten, ta setrvačnost docela dlouho. Protože standardní proces jako hodně kvalitní řemeslné firmy, třeba stavební firmy, která dělá prostě rodinné domy, je ten, že Třeba už v listopadu nebo v říjnu, někdy v září, má celý rok vybukovaný ten následující. Hmm. A už vlastně jenom ladí detaily s těma zákazníky a postupně to realizuje. Přesto letou už se vlastně jenom pracuje a pak už se zase nabíjí zakázka hmm. na ten další rok. Je jako kontinuální práce. A u, firém, u těchhle těch jako superkvalitních firm uh, jako sledujeme to, že mají jednu jako mezery prostě mezi těma zakázkama, což se nikdy nestávalo. Jo. To se, se tam měli rekord rekordmany, měl jsem tam jako dva a půl roku dopředu úplně jako. Ani, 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 cihličku nepostavil. A tak jako, jsou tam jako postupní mezery. A u těch firm, které jedou menší typy zakázek, jo, prostě, nevím, prostě obložení sádroše nebo něco takového, tak a, tam naopak jako se opravdu i ty fakt dobré firmy dostávají do situací, kdy nemají tu práci. A třeba mm -hmm. na celý měsíc. A konečně se ten koncový zákazník jako dostane k někomu, kdo um, tu práci dělat tak, že bych si ji chtěl nechat udělat taky, z čeho jsem jako, mám velkou radost. Nicméně ani to neznamená, že se zákazník zvolí jako tu dobrou firmu, což je pro mě vždycky nejvíc děsivá zkušenost, kdy právě se ukazuje ten tlak na cenu. My máme opravdu přes nějakých 200 000 referencí na řemeslnou práci. Většina z nich je z našich zakázek, takže máme asi 80 z nich je z našich zakázek, takže máme naprostou kontrolu, že jsou autentický, že se to jako nikdo nevymýšlí. U toho, u toho zbytku těch 20 těch uh, referencí stojí obrovský peníze, ale obrovský peníze to, aby byly autentický, takže ověřujeme daňový doklady, ověřujeme prostě IP adresy, je tam velký verifikační proces nad tím. A zákazník jenom dostane třeba dvě nebo tři nabídky. Dostane dvě nabídky velmi podobnou cenou uh, od firm, které mají 50 referencí plus, a pak dostane jednu nabídku od firmy s žádnou referencí, která je o polovinu levnější, a on si ji vybere. A zaplatí celou částku jako zálohu. A pak se diví. A to jsou fakt jako takový scénáři, který se tak často opakují. A čím více je ten problém jako v penězích, tak tím častější to je. A to fakt plus, no? Hle, a já jako, ty jsi zmínil několikrát kvalitu mm -hmm. a já chápu, že je velmi důležitá. A teď si nechci ani představovat mm -hmm. stát mezi tím dodavatelem a mm -hmm. mezi tím klientem, jako ten zprostředkovatel, protože já chápu, že vy nejste garantem té kvality. Mm -hmm. Na druhou stranu nevím, jak moc to chápe. Ten zákazník. Nechápem. Ale je to, je to, takhle: je to velmi pochopitelný. Že zákazník ve chvíli má problém, tak se na nás obrátí, abychom ho pomohli řešit. Mm -hmm. Ale vlastně ta naše role je opravdu mediátor. Mm -hmm. A celou tu dobu, co zlepšujeme procesy zákaznického servisu, se zaměřujeme právě na tu roli mediátora. Uh, je hrozně zajímavý číslo, že statisticky, opravdu statisticky na obrovské množství poptávek, máme jich jako dohromady přes 600 tisíc, jako za tu za naší historii, tak uh, 10 zákazníků je problémových. To je prostě jasně daný, A nejde o kvalitu provedené práce, nejde o uh, jako nedodržení termínu, jde o to, že zákazník je kverulant. Prostě. Mm -hmm. to, to jsem řekl zase nějaký slovo a podle mě jiný. A, no, a, a nic s tím neuděláte. Prostě jako ta firma může být sebe lepší, ale každá desátá zakázka v průměru vždycky bude problémová. Mm -hmm. A ono stačí opravdu ve, vel, ve vel, velkém množství případů stačí, když ho to zasáhnete a jenom komunikujete. Ale už to není jako napřímo ta komunikace, ale děláte to za ně. Protože tam většinou opravdu vzniká nějaký osobní antipatie. A to fakt i ze strany té firmy vůči tomu zákazníkovi. Jo. To prostě jako všichni se nemusí mít rádi. A tady to je tak osobní téma, to stavebnictví, hmm. že se vlastně pustíte někoho do bytu, teď vám to něco opravuje, leze vám tam prostě do vašeho soukromí. A nesednete si, no tak to asi není úplně příjemný. A, a může tam být takovýhle problém. A o to jsme tam my, abychom to vykomunikovali za obě dvě strany a snažili se najít nějaký smírčí řešení, což se většinou fakt počítám tak 90% jako povede. Mm -hmm. A u zbytku je to prostě průšvě, který se táhne a kde se snažíme být prostě nápomocní pro jednu nebo druhou stranu, občas i pro policii České republiky nebo pro soudy. A, a jsou to strašně nepříjemné situace, které nás samozřejmě mrzí, ale bohužel se dějí a jsou vaši lidi trénovaní v mediaci? Jsou. Wow. Jsou. snažíme se, právě, uh, snažíme se opravdu jako v rámci tí komunikace na tohle dbát. Obecně mm. jako děkuju Aničko, tak uh, to vlastně z pozice kvalitářky. Tak to kterým... bude velká děkovačka, taková ano ano, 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 A jako Já jsem se tam vlastně vymlátil takovou pozici kvalitáře, kde, kde mi to vlastně hrozně chybělo, a ne jako z pohledu toho, že uh, by, se, by jsme, jako nutně potřebovali každý hovor mít nějak jako trackovaný, aby tam byly nějaké prostě jako normy. To mi je dost jako jedno, ale právě kvůli tomu z vlastně, tomu mm -hmm. aby, aby tam byl někdo, kdo dlouhodobě dbá na to, jak komunikujeme a jaký situace řešíme a jak jsme schopni odbavovat, a jestli neexistují nějaké lepší metody, jak je odbavovat, Protože ten tým leader to není schopný jako dávat, že to prostě si hlídá, jestli mu lidi přijdou do práce, jestli jsou odpovězeny všechny maily a schváleny všechny poptávky, ale aby nějak jako hloubal v tom, jako. Uh, jestli se nám třeba nezvedá poměr uh, nějakých typů hovorů nebo typů mailů a jestli na to nejsme schopni najít nějaké lepší řešení, než to, co používáme. To jsem fakt jako viděl v samostatné pozici, že to je hrozně důležité, aby jsme tohle měli v přímé návaznosti na marketing, jo, aby to, co to dělá to zákaznický centrum, jak komunikuje, bylo v souladu s tím, jak komunikujeme mailem a tak dále. A hrozně se mi to jako líbí, jak to uh, ten tým přijal a, a jak se to posouvá právě dál v těch komunikačních dovednostech. Mm -hmm. Já z toho začínám mít takový dojem, že vy ty zákazníky máte i rádi. My máme rádi, dokonce ještě jsme v takový jako schizofrenní situaci, že pro nás je zákazník jak firma, tak koncový zákazník. Hmm. Uh, takže máme rádi všechny, ano. A snažíme se, ten claim náš, který je jako prostě tak jako strašně nic neříkající, aby to dobře dopadlo, tak ono to je opravdu jako jediná definice toho, co děláme, aby to opravdu dobře dopadlo. A to znamená pro tu firmu fakt jako kvalitní biznis za dobrý peníze a pro toho zákazníka prostě tady předám klíče a přebírám si zakázku zavolenou v mašličce a nic neřeším. To je hmm. náš cíl prostě. Hmm. Teď, uh, mnohé firmy se dívají hodně na udržitelnost, obecně hmm. je to téma, který hýbe uh, médii světem firmami. Jak vy tohle řešíte? No, my um, jako nejřemyslníci jsme to úplně jako neřešili, ale v rámci uh, Sengobenu, který opravdu hmm. na poli udržitelnosti a, a, především jako udržitelnosti z pohledu biznisu, což je pro mě důležitý říct, co jako není, že ve Francii tam jako bi uh, běhají a, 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 prostě jsou nadšení z toho, že zachraňovat matku zemi, ale, uh, což samozřejmě jdeme, jo, ale důležité je, že zatím vidí ten, ten ekonomický uh, potenciál, který to má, prostě, že tam je opravdu velká obchodní příležitost, jak ty věci v tom stavebnictví dělat správně a udržitelně a uh, zajistit si to, že budeme lídr na, na trhu v technologických inovacích. A to se mi strašně líbí. Tenhle je obecně ten princip mm -hmm. toho, jako, že hledejme uh, ty příležitosti a ne jako, že tady všechno teda zastavíme a, a budeme se vohřívat prostě u ohně. A v tomhle tom pohledu se mi jako moc líbí ta strategie, ze kterou přichází. A zároveň my jsme na to reagovali jako nejřemeslníci, především jenom změnou spotřebitelského chování, na což reagujeme po každý. A samozřejmě se zvýšením uh, cen energií, tak najednou to bylo opět obrovský téma, ať už se jedná o zateplení, rekuperace nebo jakýkoliv jiný technologický řešení, který vlastně snižuje náklady na, na a, energie, tak uh, jsme měli obrovský růsty počtu poptávek, a my na to vždycky musíme reagovat tím, aby ten zákazník, který k nám na ten web vleze, tak aby nekonvertoval do té poptávky, jakože se v neděli, tomu říkám jako nedělníci, že v neděli prostě se jako nudí a zajímá ho, kolik to stojí, že by to teda mm -hmm. v baráku udělal. Ale to stojí strašně peněz ty realizační firmy, které na to reagují, protože mu nás který tu poptávku mm -hmm. jakoby přitáhnem. Takže já chci tenhle si zákazníky, ty nedělníky informovat předtím, než tu poptávku zadají. Takže jsme začali budovat vlastní obsah o tom, jaké jsou vlastně možnosti v rámci úspory energií, jaké jsou možnosti v udržitelnosti. Ve stavebnictví a hlavně v dlouhodobých projektech, který děláte. Třeba když se stavíte rodinný dům, na co byste měli myslet? Když hmm. už nechcete využívat ty technologie, protože jsou drahé ve velkém procentu případů, tak uh, co když tak drahé nebudou? Budete ten brák, za který vypláznete 10 mega, bude splňovat ty podmínky toho, abyste tam za ty soláry třeba za pět let dali, nebo abyste tam udělali teplný výměník, uh, tak jak má být udělaný. A začal jsme takový budovat ten obsah. a Šli jsme si vlastně hrozně naproti právě uh, díky uh, té obsahové části Sengobénu, takže se nám otevřeli oči v tom, jak strašně komplexní téma to je, vůbec ta, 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 ta udržitelnost uh, v, v tom bydlení. A jak se obávám, strašně lidí bude smutných teď po co se děje, protože uh, tady začal opět Klondaj, kdy vysoké ceny energií vedly k tomu, že stát prostě bude dávat dotace, Což obecně já jsem jako obrovský odpůrce dotačních titulů, konkrétně těchhle Úplně nejvíc, protože to ohejbá ten trh úplně uměle a, a všichni si říkají, jo, tak tady máte dotace na, nevím, fasády, že, zateplení, hmm. jako, si, jako si chrochtáte, že prostě jako výrobci a, a, na, na těchto stavebních materiálů. a vám to vůbec není pravda, že, prostě, protože pro, pro toho výrobce je dobrý stabilní trh, kdy hmm. prostě vyrábíte furt a, a ten odbyt, vlastně nebo ta, ta výroba reaguje na odbyt, že, prostě, to je jako super a najednou vám tam přijde stát a řekne, no, no. 500 milionů, prostě miliardy, prostě na každému dá dotaci a ten trh najednou je prostě pík obrovský, rostou vám ceny, nestíháte vyrábět a pak je mrtvo. Nejhorší situace, která se vám ve výrobě, kde máte PC, který nesmí vyhasnout, může stát. Že? Takže, takže uh, ani v to, z tohohle pohledu mě to netěší, ale těma do, dotačíme titulama a vstupem do toho státu a samozřejmě tou realitou, protože ty ceny jsou jako gigantické pro toho spotřebitele, tak uh, se vyrojilo spousty a spousty garážnických firm, které nabízejí všechny možné technologické řešení. Ale ten zákazník nemá šanci si uvědomit, že mají nějakou návaznost, mm. že můžete udělat skvělou rekuperaci a, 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 a chlazení toho baráku a teplný výměník, ale když máte blbě udělané dveře a okna, tak je to zbytečný. Mm. A když máte už o víte dveře a okna a nemáte fasádu prostě dobře udělanou s izolantem, tak je to zase k ničemu. A když už tady máte výměník fasádu a, a máte tam čerpadlo, tak to čerpadlo může být buď v pohodě čerpadlo, anebo vám tady prostě čerpadlo z výrobní haly, který vlastně víc spotřebuje, než ušetří. A když už teda máte správný čerpadlo, tak vlastně zjišťujete, že můžete mít soláry, ale můžu, můžu vám to dát prostě obrovský solár, vlastně na, na pět metrů, který by vlastně, uh, mohl řídit jako, nebo utáhnout školu a vy potřebujete prostě desetinový a zplatil jste úplně zbytečně peníze navíc. A když už máte všechno tohle jako správně, tak vlastně zjistíte, že ta, to, aby to dobře fungovalo, tak by bylo ideální, aby to byly podobné technologie, které jako spolu komunikují. A když tam potom dáte teda, teda, a, s, a už, to, už, ten, už tu rekuperaci, už to máte jako kompletně, tak teprve vidíte tu, ty reální možnosti ty úspory a jako vidíte. Mm -hmm. Protože velmi často se děje, že to lidi mají jako jeden z těch úsporných věcí a, a najednou prostě se diví, že to je furt stejně nebo i horší, že jo? Prostě tu těch čerpadel a tohle je velký problém. A v tom mě otevřel jako oči kolega právě z B systému, to je taková firma, která... Nepoděkujeme. Poděkujeme, ano, ano. <laughs> moc děkuju. Celému mé systému. A to je prostě skvělá firma, která, která, právě řeší to, že k tomu zákazníkovi přijde. A to se jako hrozně líbí ten přístup. A že mu jako nenabízí, tady máš e-shop a web si to nás to ale prostě tam pošle týpka, který zkontroluje teplné ztráty, velikosti nemovitosti, použitý materiály pro stavbu a udělá to ideální řešení. Mm -hmm. A to ideální řešení neznamená, hle, tady zaplať 5 milionů teď, ale to, to rozfázují si to. Ale yes. doporučujeme, tohle je první krok, druhý krok, třetí krok a je si 10 let tímhle, s tím, tímhle s tím uh, způsobem a celý to dělají na udržitelnost generace. To znamená, jako ne to, že vám to vydrží 15 let, ale těch 30 let, Takže mm. to fakt kombinují tak, aby jdete do toho důchodu, prodáte nemovitosti, jdete na, na dovolenou nebo to dáte dětem. A už vlastně jako uh, si to odžilo a odsloužilo to co, to, co mělo, a ty noví věci to řídí po svým. Hmm. Řekněme, Martine, je tahle situace specifická jenom pro Čechy, protože ty to vidíš v souvislostech mm -hmm. uh, nebo i jinde? Je to, řeknu bych, dovolím si tvrdit, že v Evropě to je víceméně podobný, Tím, že, že spravujeme východní Evropu a máme data jako uh, ze, zbytku, ze, ze zbytku Evropy, ta situace je velmi podobná. Každá země má nějaký své specifika. My máme specifikum to, že pak jako dlouhodobě máme uh, málo lidí na trhu, kteří by byli schopni odbovat ty zakázky, mm. a, a zároveň máme trošku jinou mentalitu v uh, zadávání těch poptávek, ve smyslu, že máme velký poměr své pomoci, třeba, to jako není tak mm. častý. A tady to jde jako velkým způsobem, uh, takže i ten třeba podíl na toho segmentu uh, retailových prodejců a tak dále je zajímavý a teď se to bude zvedat, ale jinak si myslím, že to je víceméně stejné. Mm. A se, čas blíží ano. Už do finále a já jsem teď tady se dívala na hodinky a povídala bych si s tebou ráda ještě díl, tak uh, takové aspoň dvě osobní otázky, mm -hmm. které trochu poznáme. Když bys si měl říct, v čem jsi úplně marnej, co to je? Uh, cokoliv praktickýho. Uh, třeba <laughs> stavba, jak, jo? Třeba stavba. <laughs> jako Tře fakt? Třeba jako no, jako myslím si, že moje partnerky uh, se bály třeba mi svěřit i výměnu žárovky, bych řekl. No. Takže, takže, opravdu jsem jako na to hrozně špatný, jako jo, jakože objektivně. Jsem, jsem se to musel přiznat. Dobře, a v čem jsi dobrý? Uh, to jsem si taky musel přiznat. A do, do, dobrý jsem si v mluvení, no. A ještě něco se najde. Uh, Teď máš šanci se pochválit, ale tak... Uh... To právě mi nejde, no, to je taky špatné, My tak, tak nejsem prakticky a nejdeme moc chválení. Ale, ale jako, myslím si, že uh, mluvení ve smyslu toho, že se mi jako daří uh, ve velké míře jako vysvětlit lidem to, co jim chci říct. Za to, to jsem rád. Vlastně, to to, to budu jako opravdu jako nějakou uh, příjemnou hodnotu. Uh, a myslím si, že dokážu zapálit lidi, nebo že, že respektive přenáším nálad, náladu, což může být extrémně pozitivní, ale i extrémně negativní. Takže se snažím jenom, aby to bylo v té pozitivní, abych spíš zapaloval, než abych dusil. Hmm. Tak <tějí> jsme rádi, že jsi nám přinesl tu pozitivní. <tějí> to já asi takhle ráno jsem to nečekal. To, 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 super. No a poslední, když máte ty patnáctiny, tak co by si přál těm patnáctinám? Co bych si přál? já bych si přál, aby se nám hlavně podařilo udržet ten tým, který tam je, protože na tom to stojí a ty lidi jsou neuvěřitelný. Máme tam vlastně minimální fluktuaci, ty lidi tam jsou prostě 10-11 let a zároveň se nám daří nabírat lidi, kteří jsou strašně podobní uh, tím naturalem, prostě jsou hrozně podobní tomu korovému týmu. A všechno to do sebe jako zapadá. A ta atmosféra, kterou tam mám, to je vlastně hlavní důvod, proč tam chci ráno chodit. A chci, aby se to udrželo a aby se podařilo nebo doufám, že to má zbytek toho týmu, už tak mi to neříkejte, pokud ne, prostě já to ne, já nechci slyšet špatné zprávy. Uh, tak aby se to prostě podařilo uh, udržet, protože já si uvědomuju to, jak obrovský benefit to je. Jo. Že prostě to je více než stravenky a, mm -hmm. pět týdnů dovolený. Je prostě to, že tam fakt se ráno jít a těším se za to, až ty lidi potkám a chci s nimi večer jít prostě na kafe nebo na pivo. Že to jsou prostě jako lidi, který jsem si vybral. Mm -hmm. a to je super. Tak to si myslím, že byl mega optimistický závěr. <laughs> já ti přeju, aby to dobře dopadlo. Děkuji. <laughs> a měj se báječně zase na viděnou. Děkujeme, Martine. Děkuji. A kdybyste cokoliv potřebovali, uh, dejte vidět, postavíme, zařídíme. Nejřem slunice. Ano, A nejřem... dobře <laughs> to dopadne. dobře, dobře. Přesně, to dopadne. Přesně tak, přesně tak. A kdybyste řešili jako energetický věci B systém, je to fakt super. <laughs> Teď budou Martinovi všichni vděční. <laughs> Vážení posluchači, pokud vás Martinův příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše webové stránky, podcasty, sociální sítě. Pište nám, ptejte se na cokoliv, co vás zajímá a mějte se báječně. Těšíme se příště na viděnou nebo naslyšenou.